dávat sami jako česká republika. Prosím, ano? Tady vůbec nejde o telefony, tady jde o kritickou infrastrukturu, která je tvořena velkými datovými centry. Pan místopředseda míchá jabka a hrušky, takže tady bych se dovolil zareagovat. Prosím vás. Ne, to vy mícháte. Vy jste prostě neoliberální anarchista, který tady mluví totální nesmysly. Prosím vás, poslouchejte mě. Jestliže my si tu kritickou infrastrukturu jsme předali do soukromých rukou, tak se teď nemůžeme divit, že to ovládají zahraniční firmy nebo firmy v soukromých rukách. A tak, my můžeme předsedo, dávat nějaké úkoly jako čestní zákony. Žádná z těchto firm se nebude... Ostře se vymezil, se nebude řídit čínskými zákony. To si dovolím tvrdit. Tam šlo o čínské firmy v Číně. A teď pojďme nechat pana argumentace, Lipovského. Že kritická infrastruktura je v soukromých rukou a tudíž jako my stát na ní nemáme vliv, je naprosto absurdní. Samozřejmě, pokud je kritická infrastruktura v soukromých rukou, stále to je kritická infrastruktura nezbytná pro chod tohoto státu a my jako politická reprezentace musíme udělat všechno pro to, abychom ji zabezpečili. Ať se jedná o datové sítě.